dnešním díle Bez frází plus je naším hostem Marek Skála, dosavadní jediný český závodník na olympijských hrách v disciplíně slopestyle. Marku, ahoj. Ahoj. Marku, v této chvíli právě probíhají olympijské hry v Pekingu a historicky v tvém sportu, kterým je akrobatický lyžování, je poprvé všech 6 disciplín. Letos se v předchozím 5 ještě přidal takzvaný Big Air. Jak to vnímáš? No, já jsem určitě rád, že tam byl Big Air přidán, protože je to velká podívaná pro lidi a myslím si, že to bude hodně sledovaný, protože je to fakt velká show a i zároveň je to posun v tom našem sportu ve freeskiingu, že lidi uvidějí víc než jen slopestyle a úrampu. Vlastně Big Air je v podstatě bývá posledním skokem právě ve slopestylu, kterýmu ty se zvěnoval. Když by si měl představit slopestyle z tvýho pohledu, tak co by si o něm řekl? Popsat, co to v podstatě je. Tak co to pro tebe je hlavně? Tak já nevím ani, jak začít, no, ale jako je to o tom vymyslet si nějakou jízdu, která bude dávat smysl, bude to mít hlavu a patu a počítat s nějakýma trikama, který umíš, tak, aby se poskládal za sebe, aby ti to vycházelo na těch různých překážkách a skocích. A ono to jako zní takhle hrozně jednoduše, ale ono, každá ta trať je jiná, ale pak vždycky někam přijedeš, vidíš, že třeba tady tenhle skok se ti nelíbí, nebo tady ta překážka ti úplně nevyhovuje a musíš ty triky přizpůsobit tomu, takže v podstatě každý ten závod na každý jiný trati je hrozný záhul na psychiku, aby si to nějak vymyslel a aby se z toho zbytečně nestresoval a nesložil, když vidíš ty ostatní rajdry, který jsou třeba lepší než ty, jak to tam posílají. No. Když říkáš, že ta každá trať je jiná, nicméně, co tam vždycky musí být ve slopestylu? Tak je to v podstatě sjezdovka pokrytá překážkama a skokama, ale říkám, je to po každý jiný, takže jednou přijedeš na trať, která má například 3 skoky a 3 railové sekce, to jsou takový ty zábradlí a bedínky, který můžeš jako vidět o různě po střediskách tak poházený nebo můžeš tam mít klidně 2 skoky a 1 rail, záleží prostě na té trati. No. Jak už jsem zmínil, ty jsi dosavadní jediný český závodník na olympijských hrách v disciplíně slopestyle. Co to pro tebe osobně znamenalo tahleta účast na olympijských hrách? Tak určitě to bylo dosažení nějakého cíle, který jsem si stanovil několik let předtím, protože to byl můj sen i zároveň s kolegama v týmu, co jsme spolu jezdili, tak jsme měli vytyčený cíl dostat se na olympiádu a projít si tím kvalifikačním řízením, těma světovýma pohárama, objezdit to všechno, získat nějaké zkušenosti z velkého freeskiingu, jako ze světové scény. A doufal jsem taky, že to pomůže nějak medializovat nebo popularizovat freeskiing v České republice, že třeba lidi začnou to vnímat jako seriózní sport a ne jen jako partu pankáčů, co si jdou zajezdit u pivka někde. Takže jako to se bych řekl, že se i částečně povedlo, že díky tomu se povedlo i v Čechách zorganizovat závod světového poháru v Big Airu. Jezdí se u nás evropský poháry v Big Airu i myslím, že se jel ve slopestylu, což je určitě posun kupředu. No. Pojďme zpátky k tobě. Byl to ten nejvyšší level, ta nejvyšší úroveň, který ty si chtěl dosáhnout, ty olympijské hry? No, to jako určitě ne. V podstatě, jak jsem říkal už předtím, tak tam šlo hlavně i o tu cestu k té olympiádě, že jak se někdy říká, že cesta je cíl, tak tohle byl přesně ten případ, protože mě jako bavilo spíš to, že jsme jezdili takhle po světě
s těma kámošema nebo kolegama z týmu a jel tady na 2 měsíce na Zéland lyžovat, trénovat a pak sletěl třeba na 2 měsíce do Koloréda trénovat, že se jako hodně cestoval, poznával lidi a to mě jako naplňovalo. A jako samozřejmě byl cíl ta olympiáda, ale bylo to už jenom takový slíznutí smetánky a samozřejmě jsem jako doufal, že po olympiádě se ta kariéra lyžařská bude ubírat i někam dál a třeba do vyšších sfér. Chtěl jsem se teda hodně věnovat natáčení o různých videoprojektů a takhle, ale bohužel jsem se pak po olympiádě zranil, takže jsem z tohohle vypadl, protože jsem byl 2 roky out. Když se dostaneme ještě k akrobatickému lyžování, určitě ten, kdo v Čechách proslavil tuhle disciplínu akrobatickýma skokama, hlavně letos je to 20 let, přesně od Salt Lake City 2002, kdy Aleš Valenta vyhrál zlatou medaili a teďko zrovna máme jeho příběh pod názvem Uvěřit, který si všichni můžou přečíst. Tak byl on v tomhletom třeba pro tebe inspirací nějakou? Sledoval jsi ho? Nebo já vím, že ve svém příběhu popisuje, že si u něj trénoval, že ti dal vlastně tréninky zadarmo, slevu v penzionu a tak dále. Ale třeba byl nějakou jako sportovní ikonou on pro tebe v tomhletom? Hele, to úplně ne, protože Aleš dělá trochu něco jiného než já. A hlavně jako vnímal jsem Aleše, že vyhrál olympiádu a že prostě tam skočil úplně neskutečný trik, ale nikdy jsem ho jako nevnímal jako nějaký svůj vzor nebo něco, ale potom právě jak jsem i psal v tom článku, tak v tom rozhovoru bez frází, tak jsme k němu jezdili trénovat a já jsem ho předtím neznal osobně, ale prostě ten areál jeho byl nejlepší v tu dobu v Čechách a tam jsme se nějak s Alešem poznali a zjistil jsem, že to je fajn chlap, dobrý kluk a prostě dal nám pak, když viděl, že tam jako jezdíme dřít a trénovat k němu, tak nám dal právě pak i nějaký support, že jsme u něj měli skočný zadarmo, což nám teda dost pomohlo v té době, že jsme tam mohli trénovat zadarmo. Je to tvoje krevní skupina, Aleš? Jo, já bych řekl, že jo. Jako máme si co říct, když se potkáme. tak to je fajn. Když se dostaneme ještě zpátky k olympijským hrám, s těma očekáváníma, který mas tam jel, a teďko nemyslím jenom sportovníma, je něco, co tě tam vloženě jako překvapilo, ať už milé, nebo negativně naopak? Hele, tak jako určitě asi největší překvapení pro mě byla velikost té trati. Protože my jsme tam přijeli týden nebo dva před začátkem tréninku. Týden před začátkem tréninku a ta trať se ještě stavila, takže my jsme nemohli tam jezdit ještě, tak jsme se šli aspoň podívat, jak to vypadá. A když jsme viděli, jak obrovský jsou všechny ty překážky a ty skoky, tak já jsem z toho chytil totální schýzu, že tam vůbec nemám co dělat a že se tam zabiju a ve finále to jako potom trochu i tak bylo, že první den, když teda dodělali trať a spustil se první den tréninku, tak jako i fakt velký hvězdy toho freeskingu, jako je Henrik Harlaut, Øystein Braathen nebo například ve snowboardingu Sean White, tak řekli, že ty skoky jsou obrovský a že jsou postavený nebezpečně a že to nechtějí skákat, takže se první den vůbec neskákalo a až když to na druhý den předělali, tak teprve jsme mohli začít se pořádně těm skokům věnovat, protože to bylo trochu bezpečnější, ale pořád to bylo obrovský, tak to bylo pro mě takový trochu negativní překvapení, že mě to úplně zaskočilo a dostal jsem z toho úplně panickou hrůzu. Jak jsi s tou panickou hrůzou pracoval? No, nic moc, jako celý týden. My jsme měli týden trénink, takže jsem se to nějak snažil si na tu trať zvyknout a seznámit se s tím, ale jak říkám, právě každá trať je jiná, takže tam bylo teda super, že většinou máš třeba na závodech světového poháru, tak máš trénink jenom 2 dny, třeba 3 hodiny denně, což jako takhle zní hodně, ale ono za ty 3 hodiny moc jíst nedáš, aby si najel. Nejdřív si musíš najet tu rychlost, pak zkoušíš nějaký lehčí triky, pak posíláš ty těžší triky. No a tam
jak to bylo všechno obrovský a technicky náročný, tak jako posunout se z toho levelu, že dáváš jednoduchý triky k těm složitějším, tak mi teda dávalo dost zabrat. No. Ty děláš sport, který je do jistý míry i nebezpečný, hlavně těma pádama, když se to nepovede vybalancovat. Jak obecně pracuješ třeba, nebo pracoval jsi se strachem? No, já jsem jako, když to řeknu blbě, z té starší generace lyžařů, že za nás prostě nebyli žádní fyzioterapeuti a nějaký psychologové, který by ti pomáhali odstranit strach, nebo takhle, že dneska většina těch národních týmů už má kruce psychologa nebo nějakýho poradce a podobně. Takže když má někdo strach nebo mu to nejde v závodech, že jsou třeba dobrý rajdři, který fakt dávají dobrý triky, umějí skvěle jezdit, ale jakmile přijdou na závody, tak se zavřou do sebe a nejsou schopní dát ty triky, který umějí. Takže s tím se dá už v dnešní době pracovat, ale to za nás vůbec takhle nefungovalo, takže prostě ses musel poprat ty ve svý hlavě nějak sám s tím, jestli teda na to máš koule to tam dát, anebo jestli ty koule prostě nemáš. A teda bylo to taky o tom, co jsme natrénovali v létě třeba u Aleše Valenty do vody, tak jestli jsi věděl někde ve svý mysli, že tam ten trik prostě máš, tak si řekl, dobrý, tak dneska je ten den, je hezky, nefouká, paráda, dobrý vibes tady s kámošem a tak to tam pošlu. A to byla jako asi nejjednodušší cesta, jak odstranit nějaký strach z nějakých velkých triků. A když se ohladneš, tak měl jsi ty koule velký a případně kdy se ti zmenšovaly? Hele, to je hrozně těžký odpovědět, jako samozřejmě byly doby, kdy jsem koule měl, že jsem jako se nebál a řezal jsem sebou a když ses rozbil, tak prostě šel znova a taky jsi byl teda mladší, tak to mnohem jednodušeji se rozchodil, než teďka někde spadneš a pak dva dny doma hekáš a skuhráš, než si jdeš zajezdit znovu. Ale jako na český poměry jsem asi nějaký koule měl, ale když to srovnám jako se světovým měřítkem, tak si myslím, že to, no, že jsem byl tak lehce nadprůměrný. To je upřímný. Ještě když se dostaneme k olympiádě, tak a určitě následně se dostaneme k tvý životní cestě k ní. Tak co znamenala třeba účast na olympiádě pro tvý nejbližší, a teďko myslím konkrétně maminku a bráchu, který je jednovaječným dvojčetem Richarda, protože ty tě v tom vždycky podporovali. Jo, tak bratr mě podporoval hodně, protože sám jako nemohl jezdit tolik, jak já. Takže to bylo občas docela těžký, když jsem přesně odjel někam na 2 měsíce tamhle pryč, pak jsem se domů vrátil na 2-3 dny a zase jsem odjížděl na 2 měsíce někam pryč. Takže to bylo takový dost těžký, ale oba mě podporovali hodně a vím, že mamka ta byla hodně jako pyšná, že jsem to teda zvládl a že jsem se tam kvalifikoval a už bylo úplně jedno, jak dopadnu nebo nedopadnu. A bratr ten z toho byl úplně, to si pamatuju do dneška, ten z toho byl jako hodně nadšenej a byl rád, že jako ta podpora, kterou mi dával, tak to, takže k něčemu byla a že to nepřišlo v ní več. Byli jste tam zde podívat, nebo to sledovali na dálku u televize? Ne, nebyli se podívat, sledovali na dálku. Myslím, že že brácha byl snad i s kamarádama, že udělali nějaké promítání a že se jako sešli a koukali, jak to zajedu. Ta tvoje cesta k olympijskému snu je určitě nestandardní a je zajímavý, co všechno člověk musí udělat pro to, aby se tam dostal. Já se ještě dostanu k té komunitě, k těch akrobatických lyžařů. Mně zvenku prostě to připadá, že vlastně vy jste taková parta kámošů, která přesto, že jsou konkurenti, tak si fandí, do toho prostě se nebojí pařit, do toho si někde zahulí, do toho jezdí hrozn pecky. Je to tak, nebo je to kliše? No, jako částečně jo, ale
ono záleží taky, jak to bereš, protože jak jsem říkal, tak se to dost pohnulo kupředu, že dneska už máš různý ski kluby, oddíly, je spoustu různých trenérů, který se věnují rozvoji dětí a mládeže, což za nás nebylo, za nás prostě šla parta kámošů jezdit a zkoušeli jsme triky, které jsme viděli někde na videu jako kluků z Ameriky, co točili prostě peckový videa a my jsme z toho byli nadšený, vždycky jsme to studovali, jak se to dělá a pak jsme to šli zkoušet taky a hecovali jsme jeden druhýho. Takže v tomhle se to jako dost posunulo a pak je druhá věc, že se to taky s nástupem olympiády a světových pohárů nebo obecně tady té závodní scény, tak se ta komunita dost začala dělit na to, že jsou třeba závodní jezdci, který se fakt, že jsou to vyloženě atleti, profesionální sportovci, který se věnují jenom tomu závodění a pak je třeba jiná frakce z té komunity, kdy ty kluci přesně takhle jenom si jezdějí spolu s kámošema, dají si pivko, zahulej si třeba i a točej spolu nějaký videa, edity a ty pak jako publikujou nebo fotěj nějaký zajímavý materiál pro sponzory, který jim dávají podporu a takhle se to jako různě rozdělilo a pak máš taky spoustu, což je teda naprostá většina, spoustu lidí, jak ve snowboardingu, tak ve freeskingu, který prostě jezdí jen tak pro zábavu a prostě přijdou do toho parku, dají si ráno pivko, brčko a pak si tam jezdí nějakou pohodičku, ani se třeba nemají jako potřebu učit nějaký nový triky a jenom si to užívají, je to pro ně prostě lifestyle a takováhle je naprostá většina lidí, no. Když teď člověk tvůj příběh, tak vidí a cítí hlavně jako obrovský magnet, protože čím ty si prošel, je sice velmi uvěřitelný, ale náročný. Já jenom, když to připomenu, tak vlastně když jste byli s bráchou malý, tak vás opustil otec, nechal vám dluhy, pak byl naháněný Interpolem, maminka onemocněla rakovinou a do toho jste se zvládli přestěhovat na hory, do toho jste začali lyžovat. Od jakého věku jsi si vlastně uvědomoval, že je to jako doma ta situace náročná? Tak to je celkem těžká otázka, protože já jsem si to i do dlouhou dobu jsem si to fakt neuvědomoval a jako zpětně bych některé věci udělal jinak, protože jako zpětně mi přijde, že některé věci, některé rozhodnutí byly i dost sobecký, jako v tom směru, že třeba právě bratr, že když byla mamka nemocná, tak bratr se jakoby staral o chod domácnosti, jak technicky, tak finančně a snažil se dělat, co mohl a já jsem naopak jako měl prostě nějaký fokus na to lyžování, protože jsem prostě v té době měl potenciál a vypadalo to, že ze mě by mohlo něco být a měl jsem nějakou svoji vizi, kam bych se chtěl ubírat v tom lyžování nebo v podstatě i v tom životě, takže jsem jakoby si šel tvrdě za tím lyžováním a neřešil jsem v podstatě tolik, co se děje doma a když to řeknu jako blbě, tak jsem to víceméně nechal jako na bratrovi a to bych třeba dneska asi, jak jsem starší a dospělejší, tak dneska bych to asi takhle neřešil, že třeba tenkrát bych se vykašlal na lyžování, šel bych si najít práci a snažil bych se taky přiložit víc ruku k dílu, než jen takhle. Bylo to třeba tím, že si v tom jako nechtěl být a jako utíkal si od toho? Ne, to ne. Mě spíš jako zpětně, když jsem nad tím hodněkrát přemýšlel, tak mě to spíš ani nedocházelo, jaká ta situace vlastně je a hlavně jako, tak já jsem potom i měl nějaký peníze od sponzorů a měl jsem i docela kvalitní materiální podporu, takže jako jsem to samozřejmě vracel i do té rodiny, že prostě jsem jako, já nevím, jsem oblíkal nebo vybavoval lyžařským vybavením a všema těma dle věcma v podstatě mamku i bráchu a snažil jsem se jako tímhle, aspoň tímhle směrem podporovat že nemuseli jako řešit žádný oblečení, nevím, sportovní vybavení a takhle, to bylo prostě všechno ode mě, no. Pojďme se dostat ještě k té komplikovanosti té
rodin situace tenkrát. Když od vás teďka utek, tak jak velký dluhy vám nechal? Přesný číslo, řádově, řekl, ale bylo v řádech milion, to bylo. A to byl rok, to bylo po revoluci, je to tak? No, jasně, tak já jsem 89, takže po revoluci to bylo. Takže to byly velký peníze. Přesně, prosím? Takže to byly velký peníze. Jo, tak i dneska by to zabolelo, viď? Vy jste se pak vlastně přestěhovali, vzali jste si, ještě to taky popisuješ v příběhu, vzali jste si hypotéku na penzion, který mamka rozjela, a v 18 se stala taková věc, že mamka dostala recidivu, znova měla vlastně onemocnění rakovinou těch uzlin. Vy jste si museli právě sednout, říkala, že kdyby se něco stalo, tak se o vás postará teta ze strejdou. A tenkrát právě to je to, co si asi podpisoval před chvílí, že brácha musel dospět a schánit peníze všema možnýma způsobama. Jo, tak já myslím, že to bylo později než v 18, nebo spíš jsem si skoro jistý, ale to už je takovejch let, že jako věk ti neřeknu přesnej, ale myslím, že já nevím, že nám mohlo být kolem 21, 22, něco takového, že jako právě proto, že už bylo vidět, že třeba se do lyžování bude někam ubírat a že by z toho něco mohlo být, tak proto jsem jako se tomu snažil věnovat a neměl jsem takovej fokus na to dění doma. Tenkrát, promiň, že ještě jsem ti do toho skočil, tak protože v 18 si myslím, že ještě jsem ani já, ani nikdo jiný si nemyslel, že by jako z toho lyžování mohlo něco být, no. OK. Když vlastně tohle všechno takhle upřímně popisuješ, a vím, že s bráchou máte výborný vztah. Jaký tam byly třeba ty třecí plochy, když to muselo být samozřejmě hodně nervově náročný? Docházelo tam třeba k nějakým hádkám mezi váma nebo neschodám? Jo, tak určitě se občas stalo, že jsme se pohádali, ale jinak jako bratr to vzal... Prostě říkám, vzal to v podstatě celý na sebe a byl s tím jako tak nějak smířený, že on jako věděl, že s lyžováním, že není takový potenciál, jako mám já v tom lyžování, takže prostě uznal, že do toho nebude tolik šlapat, nebude jezdit takhle všude po světě a snažit se závodit. A když to řeknu jednoduše, tak s tím byl jakoby smířený. Samozřejmě ho to občas jako štvalo, že já jsem někde pryč a že on je doma a že já jako, když to řeknu blbě, takže se mám líp než on, ale říkám dnes to jako fakt statečně a klobouk dolů, no, jako za to, jak to v podstatě celý zvlád. Určitě to zvlád jako líp než já, no, nebo líp se k tomu postavil takhle. Je pravda, že... Scháněl opravdu peníze, jak mohl. I v příběhu je to popsané, že vlastně z garáže pěstovala rostlinky pro známý, každý pro svoji osobní spotřebu, což udělal nějaký budget a zaleplo nějaký díry v rozpočtu. Ty sám osobně, jak jsi říkal, tak když jsi se dostal třeba poprvé v téhle komunitě k marihuaně? Ježiš, tak to vůbec nevím, ale jako v podstatě hned se začátkem toho freeskingu, protože v té době to jako bylo úplně běžný, že jsi přijel na hory a každý tam tohleto provozoval, jako jak snowboardáci, lyžaři, a taky proto je to, co jsem říkal před chvilkou, že pro spoustu lidí, než byl přidaný freesking na olympiádu, tak jsme byli přesně jenom parta nějakých bláznu, co si zakouřej na kopci Mariánku, dej si pivo a pak jdou zkoušet nějaký salta tam, tak a od té doby, co se to začalo brát takhle seriózně na světových pohárech a na olympiádě, tak si myslím, že už nás spoustu lidí přestalo brát takhle, ale nicméně pořád bych řekl, že to trochu k těmhle freestyleovým sportům patří. Neříkám, jako, že to je část toho, ale jsou
jsou lidi, který se bez toho neobejdou. No. A ty jsi máš jakou zkušenost osobní? Co všechno jsi s touhle rostlinou zažil? Tak jako občas jsem si dal, samozřejmě, ale nemám vůbec nic proti, jako už jsem starší, tak už mi to nic moc neříká, jako nic, když to řeknu blbě, nic mi to nedává, ale nemám vůbec nic proti tomu a respektu, když to lidi dělají a je to, neřekl bych ani, že zrovna v našem sportě je to nějaký zvýhodnění, protože se dělají, že jo, testy dopingový zrovna na tuto látku, ale jako ono, když máš jet třeba na 20-30 metrovej skok a měl bys si tady zakouřit travku, tak jako není to úplně super, protože nemáš takový cítění třeba na tu rychlost a na to, jak ty triky děláš, takže já si nemyslím, že to je nějaký zvýhodnění, tato látka. A zkusil jsi to někdy, když jsi měl v žíle a skákal jsi? No, jo. Jo. A jako občas je to dobrý, občas je to sranda, když tě to třeba nebaví, nebo jsi už unavený, nebo jezdíš dlouho v tom stejném snowparku a už ti to přijde monotónní, tak tohle dokáže jako rozbít ten stereotyp. No. Pustíš si muziku do sluchátek a jdeš si to užít. A dáváš třeba jiné věci, nebo vidíš ten svět jinak? No, mně přijde, že si umíš to víc užít, že to je někdy větší sranda a že věci, které by tě normálně nebavily, tak tě začnou bavit, nebo se soustředíš pak na úplný maličkosti a třeba pracuješ pak na nějakých maličkostech, které by ti byly normálně úplně jedno. Takže tě to otevře úplně nový svět. No, no. OK. A vzhledem právě k antidopingu, tak který se jezdí na té nejvyšší úrovni, tak třeba na co musíš dávat bacha, jak třeba přestat dlouho před závodem, nebo jak to fungovalo? Hele, to já ani nevím vlastně, protože když jsme jako začali jezdit závody světového poháru a začala se vytvářet jako nějaká reprezentace a ten A-tým, tak jsme to jako docela brali vážně a tohle šlo úplně mimo nás, že jsme víceméně všichni přestali využívat tady tu látku a začali jsme se jako soustředit na to, aby ten sport k něčemu vypadal. Rozumím. Ty vůbec, vrátím se zpátky, ty tvý vášně, která tě vedla, která musela být velmi silná, nebo věřím tomu, že je silná do dneška, protože ty tam právě popisuješ, že ty jsi odjel na soustředění a třeba ti došly prostředky, tak si volal domů, aby se něco prodalo, poslalo se poštou, oni poslali prostředky, zaplatilo se to, nebo píšeš, když jsi byl v Americe, že prostě když ty prostředky nebyly, tak si jet týden vajíčka na různý způsoby. Co je vevnitř za motor a za víru, že víš, že to prostě jako dobře dopadne? Tak to není o tom, jestli to dobře dopadne, když už někde seš, třeba právě když jsme byli na Zélandu nebo v tom Kolorédu a jako docházely peníze, tak zvěděl, že ti vlastně stejně nic jiného nezbývá, protože už seš tam a že to nějak musíš dát, ale já jsem měl jako tu dobu, jsem neměl tolik peněz na ježdění, ale měl jsem dobrý materiální support od sponzorů, takže tyhle ty věci, co ty jsi říkal právě, že jsem třeba řekl prodej tohle, nebo že jsem něco prodal přes internet a je to potřeba odeslat poštou, takže právě jsem prodal třeba bundu, starý lyžáky, starý lyže, tak třeba brácha nebo máma šli, zabalili to, poslali to poštou, mě pak přišly peníze na účet a mohl jsem tam zase bejt o něco díl. Ale prostě věděl, že už tam seš, dal ses na vojnu, tak musíš bojovat, ale hlavně furt jsi měl nějakou vizi toho, že jsi tam přijel třeba na ty 2 měsíce trénovat a že na konci těch 2 měsíců tě čeká závod, takže jsi měl fokus jenom na ty závody a snažil ses ty 2 měsíce trénovat ty triky a hlavně si to užít, poznat tam nějaký místa, nový lidi,
a byl jsi jako vděčný za to, že můžeš cestovat, takže jako vůbec si ani nevybavu nějaký extra obavy nebo nějaký negativní emoce, protože se prostě soustředil jenom na to lyžování a na to si to co nejvíc užít celý ten trip. Takže jsi byl takhle přirozeně nastavený? No, tak jako byl jsem, když to řeknu blbě, tak byl jsem odkojený punkem, tak jsem, mi nepřišlo jako nic divného na tom, že to takhle všude punkuju pořád. To až takhle jako zpětně, když je člověk dospělejší, nebo když mluví s někým, kdo není z téhle komunity, nebo kdo si neprošel takovýmhle punkem, tak se každý jako udivuje, ale mně to tenkrát nepřišlo prostě nic speciálního. Mně to přišlo, že takhle to prostě má být. Protože právě na to chci narazit, že když si člověk to čte a vím, že to je upřímný a autentický tak, jak to bylo, tak spousta lidí by se leklo, že odjet někam, nemít to naplánovaný, nevědět, s jak velkým rozpočtem pracuješ, ale ty uvnitř ta vášeň byla tak velká a možná nevědomá víra tě říkala prostě, že to vždycky nějak dopadne a ono se to opravdu tak stalo a vždycky to nějak dopadlo. Jo, je to tak, ale říkám, prostě my jsme byli jako nejen já, ale v té freeskingové i snowboardové komunitě, to k tomu tak trochu patří, že prostě většina lidí jsou srdcaři a chtějí být na těch horách za každou cenu a třeba na to nemáš peníze, tak samozřejmě ušetříš, na čem se dá, nebo víš, že ti třeba nějaký peníze mají přijít, ale víš, že už máš někam odlítat, tak prostě jedeš a doufáš, že se to nějak vyřeší jako za běhu. A jako doufáš, ale vždycky se každá úloha má řešení. No. A v tobě, když se zeptám jako zpátky, tak jsi jako intuitivní člověk, že jsi třeba cítil klid, nebo to bylo takový čirý čistý bláznoství a naivita? Jaký bláznosti nebo jakou naivitu, v čem to myslíš? No, já myslím takovou tu naivitu, že člověk má něco rád a prostě je naivní v tom, že prostě nepřemýšlí, nedává se tam vlastně žádné překážky, že prostě by to mělo dopadnout špatně. Že prostě je jenom jako v té činnosti a že je jako opravdu ze dne na den a nějak se to jako vyvrbí. Nemá to naplánované jako na ty dva měsíce, den po dní s rozpočtem, kde bude, no, jak bude, co bude platit. No, ne, to vůbec, ale tak to mi zůstalo jako do dneška. I bráchovi, že vím, že spoustu našich kamarádů je z nás hotový, když se máme jako na něčem domluvit, protože tohle to, že řeknu, že za 3 měsíce tady plácnu 15. května, pojedeme na týden tam a tam a zarezervujeme ubytko tam a tam, tak takhle já moc nefunguju. No. Já prostě i třeba s tím lyžováním teď, tak když si chci jet zajezdit, tak třeba koukám doma na předpověď, pak vidím, že tam je nějaký okno několika dní s hezkou předpovědí, tak řeknu jedem a jsem schopný jako jet klidně ze dne na den, zorganizovat si to všechno a vím, že pak naši kámoši jsou z toho hotoví, že vždycky se s bratrem splašíme oba a prostě odjedem, ale většina lidí to takhle udělat nemůže. Nebo jako my to taky někdy udělat nemůžeme, ale občas to vyjde. Hele, když se dostaneme k tvýmu bráchovi, brácha dělá investice, je to tak? Jo. A je taky takový pankáč? Jo, možná někdy i větší. Ale umí se... Brácha umí být i strukturovaný. Jo, umí hodně, no. Umí bratr na sobě zapracovat. Pojďme se dostat ještě mezi nabráním příběhu nebo publikováním příběhu a touhle dobou. Posunul se ten váš vztah s vaším otcem nějak? Víceméně ne, jako snažil se nás nějak kontaktovat nebo občas se snaží udržovat kontakt a já vím, že třeba když jsem se dostal právě na olympiádu, tak asi po, já nevím, prostě po hrozně letech, tak se jako ozval a že chtěl být v kontaktu a pogratulovat a takhle, ale jako říkám, nic pro nás
podstatě neudělal. Spíš nám přidělal v životě problémy, takže já jako nemám moc důvody se s ním bavit, nebo a v podstatě, když to řeknu blbě, tak pro mě je to cizí člověk, tak nevím, proč bych se s ním měl bavit. Rozumím, rozumím. Marku, ty v závěru svého příběhu říkáš, že se pořád hledáš. Je to pořád stejný, nebo už jsi se našel? Tak to je teda hodně zajímavá otázka. Já nevím, tak každý se vyvíjíme nějak s věkem, takže já myslím, že do jistý míry jsem se našel a do jistý míry se budu vždycky hledat. Pojďme k tomu blíž. V čem jsi se našel? Tak jsou věci, které postupně objevuju, že mě baví víc a víc, kromě lyžování, teda v normálním životě, třeba? Že třeba mě baví práce se dřevem, takže se to snažím v posledních letech co nejvíc rozvíjet, furt se učím nějaký nové věci, snažím se sledovat, jak se některé věci dělají a furt si dokupuju nějaký nový nástroje, nářadí a snažím se na tom nějak pracovat, že bych jednou třeba chtěl mít svoji dílnu a živit se tím. A taky jsem zjistil, že mě lyžování pořád ještě baví, ne na závodní úrovni. V tom jsem se teda taky našel, protože právě potom po olympiádě, jak jsem si zranil nohu a nemohl jsem 2 roky lyžovat, byl jsem na 4 operacích, tak ze mě nějak úplně vyprchal lyžařský duch a zabřet jsem v Praze v městském životě a pak právě po 2, po 3 letech jsem zjistil, že to lyžování je vlastně furt hrozně super a že mě baví hory a že nemusím jezdit jenom ve snowparku, že mě baví i jezdit Prašán, líst po horách, na ski Alpech a že to není všechno jenom o nějakém lyžování na závodech a vyhrávání různých prize money, ale že to je spíš o té volnosti, no, a přírodě. Když jsem právě se díval na to, když jsi skončil a napadly mě hned takový 3 věci, jestli vlastně by si někdy chtěl trénovat, protože zkušeností na to máš dost. Druhá věc byla, protože i v tom příběhu to vyprávíš, že tenkrát, když jsi měl nějaký partnery, tak si dovedl dodávat krásnou dokumentaci a nebo videa a hrál jsi si s tím kreativně. A třetí věc, že vlastně máš zkušenosti s těma tratěma, tak třeba je stavět a vlastně ty se tomuhle vůbec nevěnuješ. Netáhne tě to k tomu, nebo k tomu nejsou příležitosti? No, to je dost složitý, protože zrovna s těma tratěma je to třeba tak, že v Čechách dřív bývalo hodně snowparků. V podstatě v každém rezortu i malým byl nějaký snowpark, ale to úplně vymizelo. Ty snowparky prostě nejsou a i ve velkých střediskách, jako je Pec pod Sněžkou nebo Špindlerův mlýn, tak už nemají vůbec o ty snowparky zájem, protože to pro ně není tak komerční jako u sjezdovky a stojí to hodně peněz ta údržba. Jako třeba letos zrovna udělali ve Špindlerově mlýně znovu Big Air, takže já jsem teď v Rakousku a až se odsud vrátím, tak mám v plánu se tam jít určitě podívat. A tím pádem, jo, a ještě teda další věc, že nejsou dobrý zimy v Čechách, takže není ani sníh na to stavět tam nějaký tratě, takže tato možnost úplně odpadá, to by člověk musel být pořád v Alpách nebo někde jinde v zahraničí a věnovat se té stavbě těch tratí, ale maximálně na nějakým manažerským postu nebo tak, protože i jako i spoustu Čechů, lyžařů i snowboardáků, co třeba shapeujou, to znamená upravujou snowparky v zahraničí, ale není to jako úplně nějak skvěle placená práce, je to taky velká dřina, člověk furt někde něco hází lopatou, modeluje ze sněhu, pak mu to za 2 dny zapadá sněhem a jde to dělat znovu, takže určitě to není něco, co by mě asi do budoucna naplňovalo. No a jo, ještě ty se ptal vlastně na to vytváření nějakého toho kreativního obsahu. Nebo trénování. Tak, jo, no tak trénování, to by mě asi bavilo, nebo asi bavilo by mě to, že s kolegou
právě z reprezentace, ten teda už taky v reprezentaci nejezdí se Šimonem Bártíkem, tak jsme dřív se věnovali organizování kempů, jak v létě právě na skoky do vody, tak v zimě jako na slopestyle, ale ta základna dětí, který mají o tenhle sport zájem, není tak velká. Takže jako by, to by nebylo, nebo není to úplně na nějaký dobrý živobytí nebo na plnohodnotnou práci. Je to tak v podstatě, když to řeknu blbě, je to na občasný přivýdělek a na to vzít si pár dětí, pověnovat se jim, ale aby se člověk tím mohl živit, tak buď by musel dělat trenéra u reprezentace nebo u ski akademie, což takhle jako funguje, ale jak říkám, ta základna dětí není tak velká, takže jsou tady tři trenéři, jeden trénuje A tým reprezentační a pak jsou tady další dva trenéři, kteří se věnují výchově těch dětí a mládeže, ale těch dětí není tolik, aby tam byl další trenér, jako jsem třeba já, takže maximálně až jednoho dne třeba někdo z kluků nebude chtít se tomu věnovat, tak třeba do toho skočím já, ale teďka tam není pro mě prostor. OK. A poslední věc teda tvoření nějakého kreativního obsahu? Jo, tak to by mě bavilo, ale co se týče mýho lyžařského umění, tak to už není na takový úrovni, abych já mohl tvořit nějaký kreativní obsah o sobě, protože tam by asi nebylo moc co fotit, nebo fotit asi jo, ale moc co natáčet, aby to jako mohlo sponzory zajímat, ale maximálně taky z nějaký manažerský pozice nebo produkční, že bych zajišťoval chod těmhle těm věcem, ale já mám svoji práci, kterou dělám, tam mě baví, máme super kolektiv, takže teď se věnuju spíš tomu a třeba časem se zase začnu věnovat v této stránce freeskingu. Jenom posluchačům řekněme, že děláš výškový práce, je to tak? Ano, ano, s kolegama, právě se snowboardákama, co se známe roky z hor, tak máme spolu takovou firmičku a děláme spolu výškový práce. Jakou nejzajímavější výškovou práci jsi dělal? Teď mě napadá asi nejzajímavější, nebo co mě nejvíc bavilo, tak v Praze péče o mosty, jako Palackýho most, Čechův most, tak to, tyhle věci mě docela bavily. Co je na tom jako zajímavýho, nebo co ti na tom baví? Tak dostáváš se na místa, kam se normálně lidi nedostanou, že ho třeba pod ten most, nebo dovnitř toho mostu, nebo třeba do kasemat na Vyšehradě, a nebo různě na střechy a na terasy v Praze v centru, třeba na Václaváku nebo nahoru do věží od baziliky svatého Petra a Pavla na Vyšehradě a takovýhle místa, kam se lidi nedostanou, je tam super výhled na Prahu a nevím, tyhle místa mě fascinují, je to zábavný vždycky, když jdem dělat něco takového. Marko, poslední otázka, protože je zima, všichni jezdí na lyže a Češi jsou milovníci hor a lyžování a snowboardu a dalších těchto radovánek. Když to mám říct tvojí retorikou, kdyby si měl doporučit pár libových kopců, ať už v Evropě nebo po světě? Tak v Evropě bych určitě doporučil v Cillertálu v Rakousku třeba Snowpark Penken, nebo v Itálii Livigno a ve Švýcarsku středisko Lax, tam je asi nejlepší snowpark v Evropě. A v Americe Keystone v Colorado, to bych lidem doporučil já, protože tam to je úžasný. Říká Marek Skála, dnešní host bez frází plus. Marku, děkujeme pěkně za příjemný rozhovor. Vám ostatním připomínám Markův příběh, který si můžete přečíst na bez frází pod názvem Underground. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u dalšího dílu bez frází plus. Na viděnou.